Kosiště je zabalené v kartonové krabici a sestává z několika dílů. Nejdelší je dolní tyč, kratší sešikmená na konci je horní tyč, potom spodní ručka nebo dolní ručka a jednoduchá horní ručka. A ještě je součástí balení příslušenství v igelitovém pytlíku. Začneme montáží horní ručky na horní tyč. Abychom věděli, do které polohy ručku namontovat, potřebujeme změřit délku předloktí. Loket přiložíme k této díře, natáhneme ruku a prsty a pro luční sečení přičteme 2 dírky, pro obsekávání namontujeme přímo do té dírky, na kterou ukazuje váš nejdelší prst. Jelikož my budeme dělat teďka luční sečení, přičteme 2 dírky. A sem namontujeme horní ručku. Nezapomeňte na podložku a matku. Zatím nemusíte utahovat. Dále pokračujeme montáží spodní ručky k spodní tyči. Abychom určili správnou polohu, vezmeme si do ruky nějaký předmět, třeba tužku, a postavíme se do vzpřímeného postoje, chodidla přibližně na šířku ramen od sebe a ruku volně vyvěsíme. Výška tužky nám označí polohu pro montáž. Tuto polohu si můžu rovnou tou tužkou označit. Zde máme označenou dírku a tato část byla dole, když jsme to měřili. Pro obsekávací kosiště k této dírce přičteme ještě 2. 1, 2. Pro kosiště luční přičteme 4 díry. Takže 1, 2, 3, 4. Sundáme matku, včetně kovové i plyžové podložky. Prostrčíme označenou dírkou. Nejdřív dáme gumovou podložku, potom kovovou a nakonec matku. Utáhneme pouze rukou. Vezmeme si dolní ručku, vyndáme šroub, včetně podložky. Šroub prostrčíme zbývající dírkou. Přiložíme ručku a zašroubujeme. Všechny 3 šrouby poměrně pevně dotáhneme. 1, 2 a 3. Žádná ručka by se neměla vyklat. Připravte se na to, že během prvního používání se vám ručky trošičku vyvyklají, tak si nezapomeňte ty šrouby dotáhnout. Kosiště by tímto mělo být připravené k použití. Až si kosiště s vaší kosou řádně vyzkoušíte a otestujete, můžete přebytečný materiál na kosišti odříznout. To znamená, zde tento materiál je možné odříznout a to samé zde na konci kosiště. Při montáži kosy na kosiště použijete přiloženou objímku. Povolte si šrouby přiloženým 4hranem. Pro montáž můžete objímku nasadit tímto způsobem. Přiložíte kosu a objímku vrátíte zpátky. Objímku montujte vždy co nejdále. To znamená co nejdále, nejblíže ke konci kosiště. Tak. Střídavě utahujte oba šrouby. Udělejte to na několikrát. Objímku je potřeba připevnit opravdu pevně, aby se kosa nevyklala. Teď jsem spokojen a můžeme kosu vyzkoušet. Pokud by se vám zdálo, že při vašem pohodlném postoji
je ostří moc nízko, což pravděpodobně u ruční kosy bude, zvažte použití klínku. Klínek je také přiložený ke kosišti a montuje se tímto způsobem, kdy se vloží mezi stopku kosy a kosiště. To znamená sem. Klínek zasuňte co nejníže až k čepu, který je na konci stopky. A opět pořádně dotáhneme. Je důležité, aby ostří vám neřezalo do země. Takže v závislosti na terénu, který máte, buď použijete klínek, nebo klínek nemusíte použít. Pokud máte správně nastavené kosiště, tak pro ergonomické kosení budete stát v pohodlném, relativně vzpřímeném postoji, rozkročeném. Ruce budou volně viset podél těla a položení kosy bude ideální. Pravá ruka je pohodlně natažená a levá ruka je mírně pokrčená.